náš nový domov. Se koukneme dovnitř. Zarváděl. No, bude tady krásně sucho. Tady se povoří taková... Taký malinký jezírko. Ale, Davide. No. To takhle posunem. Vládě upek bábovku.
A právě. My jsme v Burgess
Nazdar. Come on, my boy. Počítá nejrychlejší cestu, takže... Jako já nevím, jestli to hladě počítá rychlejší. Tak to zkus chvíli nechat a pílej. No jedeme, že to ale nebude. Plzeň! Plzeň! To tam někde zakrčit, ne? Moment. Ten byl nikdo dovel, ale. 6,4 km. Alpere, ještě 60-40 km. 30 km je to, no. Ještě? Nebo to je průměrná, já nevím, co to je. Čítáme to. Teďko stojíš na místě 30 km v hodině. Ale já už mám nastartováno, nevím. Ale ty máš nastartováno 5 minut, ale. Krouží, krouží. No, tak jdem, tohle to je na Alemont, to je na jsme jde tady.
jsem tu už. Taký gráčko velký. A jo. Tam máš jednu jistý cíle, no. To je lepší dát na každou stranu jednu, ne? A dělej si to, jak chceš. Hlavně, ať seš aspoň jednou v jeden okamžik. Máš tam to třetí, víš? Takový to průběžný. Že se nemusíš přehákávat. Na nohy. Tak pojď. Každý dáme si sváču. Ale jen dej vodu. Za chvíličku, bojí, to nic není. Pojď ještě kameni, ne? Tam na kameni. A už nekták na vodu. A to neudrží. Ale zítří. No pojď, to bude hezký na kameru. Koukej jenom na to lano pod sebou. A mluv, Martine, u toho. Já nevím, jako. Já jsem tam udělal fixou čárku.
Čekáme. Čekání na Gogota. Na Gogota. Tamhle někde v dálce je náš kamarád Láďa. Bejvalej. Na kterýho čekáme už hodinku. A šel něco vyfotit, no, nějaký. Na 15 minut tam skočí a vyfotí prej. Se na něj těšíme. To je tím, že nemáš hapky, jo. Máte žení kamery v ruce. Kdo nemá v ruce. Ale jenom ty malý, ať ho nezabije. Musí ho trápit co nejvíc. Ještě ho čeká 15 minut cesty. A pak bude spousta keců. A počkej, tam budou zvířata, ženský, památky, příroda, tam bude všecko, ty vole. Scénář a nový film, ty ho dobrodružnej. Vyfotil jsem 20 fotek dvou lesbiček. A my budeme ticho. My budeme ticho, dám to zvláže. Abych si mohl vyfotit. Abych si mohl vyfotit. No pak to jde. Může být, no nekecej. Tak je rudej. To je nějaký rudej jak rak. 15 minut, jo? No, vlastně mi to procházelo. Hodina 15. Co pak jsi si připravil za mýmu? Kamery. No, se. Stál to za to. Welcome to Saint-Tropez. I gotta stay high, high up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci, and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these zero frames, the whole world changed. Mad bitches, so much broads. Feeling like when I wanna fuck them all. Get mad brain in my very fast car. Ferrari V12, Maranello on my arm. Ladies can't resist the charm. Haters, kiss the ring on the dawn. And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez. We make money, money we spending. Get mad honey, swimming in women. Imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Moselago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit. Shit, we the shit. I mean how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough, and we spend it all day. Welcome to Saint-Tropez. Saint-Tropez.
asi úpal. Já mám halucinace, jinak se to nedá vysvětlit. Nebo to vidíte taky, pane veliteli? Vidím, Kvišo, to je docela zřetelně. Co je to? Co je to? Ale tati, co by mělo být? Koukej vazat! Proč, tati? Domů! Un vieux blue jean suffit pour s'habiller. C'est la tenue rêvée à Saint-Tropez. La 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 la